V dnešním videu se podíváme na dílo, které studenty nejčastěji vybíráno k maturitě jako poezie a pochází z doby, kdy bylo ještě běžné mít tři jména. Mluvím samozřejmě o díle Máj od Karla Hynka Máchy. Ahoj, já jsem Francis a vítejte na online učiteli. Než se dostaneme k dílu, tak si jako první představíme jeho autora. Video je jako vždy rozděleno do kapitol, takže můžete volně přeskakovat. Karel Hynek Mácha byl český básník, prozaik a vedle Karla Jaromíra Erbena též nejvýznamnější představitel českého romantismu. Pro kontext doporučuji, abyste se mrkli na můj rozbor díla Kytice, kde o Erbenovi také mluvím. Miloval toulky, lesy a hrady. Byl vášnivý cestovatel, došel pěšky až do Itálie. Byl zasnouben s Lori Šomkovou, se kterou měl syna Ludvíka, kterého ovšem nikdy neviděl. Bohužel se jednoho dne připletl k hašení požáru, při hašení se napil ze studny se špinavou vodou a umírá tak ve 26 letech v den své svatby. Můžeme tedy říct, že až do své smrti byl pravým hrdinou romantismu. Jakoby vypadl z jedné z knih, které byly napsané v této době. Mezi jeho nejznámější díla patří za prvé určitě Máj, za další je to Márinka, další je Pouť krkonošská, do které je promítnuta jeho láska k cestování pěšky a také symbol poutníka, kterým sám Mácha byl. A jako poslední díla uvedu prózu s názvem Cikáni a Křivoklát. Pojďme nyní na rozbor díla. Máj je vrcholné dílo českého romantismu. Jedná se o liricko-epickou báseň s motivy lásky, smutku, smrti a přírody. Hlavním tématem je nešťastný osud a smrt hlavních postav, Viléma a Jarmily. Protikladným motivem v díle je zobrazení májové přírody. Místo děje je okolí hradu Bezděz. Čas díla je neurčen, pravděpodobně se jedná o 18. století. Mácha se inspiroval skutečnou událostí z vesnice v okolí hradu Bezděz, kde syn usmrtil svého vlastního otce, protože mu bránil v lásce. Kompozice díla je chronologická. Dílo má 4 zpěvy a 2 intermeca, která si v zápětí ve stručné obsahu popíšeme. Autor v díle používá primárně R-formu, ale závěr je psán v ich formě. Dílo ve své době vyvolalo určitou kritiku. Například v roce 1836 v pražských novinách vyšla tato recenze. Máj je škvára, která z vymřelé sopky vyhozená mezi květiny padla. K dílu se následně přihlásila až generace Májovců. Pojďme si krátce ještě představit hlavní postavy díla. Vilém, vůdce loupežníků, takzvaný strašný lesů pán, který je zamilován do Jarmily, zabije svého otce, ale necítí se za jeho smrt odpovědný. Viní spíše společnost. Dále je to Jarmila, Vilémova milá, kterou svedl Vilémův otec. Dále je to otec Viléma, kterého nelze popsat jinak, než jen, že to byl svůdce Jarmily. A nakonec Hynek, což je sám autor, který se jako poutník vrací po letech na místo popravy Viléma. Tak a konečně se dostáváme ke stručnému obsahu díla. Než začneme, tak pokud byste mě chtěli jakkoliv podpořit, tak můžete udělat lajkem, odběrem anebo na mém Patreonu. Také jsem nedávno začal s YouTube Shorts, kde rozebírám mytologické příběhy anebo se dívám na různé otázky z oblasti práva. První zpěv. Báseň začíná popisem a oslavou májové přírody. Mladá a krásná Jarmila čeká na svého milého Viléma. Ovšem od posla se dozvídá, že Vilém má být další den popraven za vraždu svůdce Jarmily. Jarmila je z této zprávy tak zdrcena, že skočí ze skály do jezera a utopí se. Druhý zpěv. Vilém sedí ve svém vězení, kde má mnoho času přemýšlet. Před popravou přemýšlí o smrti, trestu a životě. V posledních hodinách medituje nad životními hodnotami. Sám sebe přesvědčuje, že není vinen z toho, co udělal. Dozvídá se, že zabil vlastního otce, kvůli kterému se z Viléma stal obávaný loupežník, protože její otec v mládí vyhnal z domu. Vilém počítá čas do své popravy. Je zde popsán kontrast v čase, čas, který má Vilém do své popravy a věčnost přírody. První intermeco. Děj se odehrává na popravišti a postavami je sbor duchů, kteří čekají, až se k ním Vilém připojí. Zároveň se má příroda, jak živí tvorové, tak neživé věci a živly říkají, čím přispějí na Vilémův pohřeb. Krtek podzemí říká, že mu vyryje hrob, svatojánské mušky ponesou svíce, padající rosa slzy zapůjčí a tak dále. Třetí zpěv. Nadešlo ráno Vilémovi popravy. Vilém se loučí s přírodou, kterou už nikdy neuvidí a obává se toho, co je čeká po smrti. Davy lidí se přicházejí podívat na jeho popravu.
Viléma popraví Kat setnutím a následně je jeho tělo vpleteno do kola. Druhé intermezzo. Loupežníci sedí okolo ohně a oplakávají smrt svého vůdce. Čtvrtý zpěv. Po 7 letech na místo popravy přichází vypravěč, poutník. Nad pozůstatky Vilémova těla se vžije do příběhu a do tragédie. Maj končí s voláním slavného Hynku, Viléme, Jarmilo. Autor se tímto stotožňuje s tragédií mladých milenců. Doufám, že se vám tohle video líbilo a dozvěděli jste se něco zajímavého. Díky a uvidíme se u dalšího videa. Thank you.